IT kontraktoři. Vaši přátelé možná netuší, kdo je to security architekt. Vás ale těší, že díky vám mohou bezpečně používat internetové bankovnictví. Když se snažíte někomu vysvětlit, že pracujete s Pythonem, slýcháte vtipy o zaříkávačích hadů. Vaši rodiče si právě zvykli na .com a vy už zkrátka nemáte sílu vysvětlit jim, co je .net. Zní vám to povědomě? Oni IT nerozumí. Ale my ano, HAYS vám chce pomoci získat takové podmínky, jaké si zasloužíte. Odpovídající ohodnocení ve flexibilním pracovním prostředí, kde získáte prostor pro rozvoj vašich zkušeností a znalostí. HAYS je expert na IT contracting. Díky naší rozsáhlé mezinárodní síti budujeme dlouhodobé vztahy s nadnárodními společnostmi, získáváme přístup k těm nejlepším projektům a zaměstnáváme zkušené specialisty se znalostí místního trhu. Rozumíme vám i vašim specifickým potřebám, finančním požadavkům, možnosti rozvíjet se po stránce technické i osobnostní a snaze plánovat si svou pracovní dobu flexibilně. Výhoda spolupráce se společností s více než 9000 experty ve 33 zemích? Vždy platíme férovou sazbu. Včas a s jistotou. Nabízíme vám možnost řídit si svůj vlastní osud a být svým vlastním pánem. Zajistíme vám projekty a tím šetříme váš čas. Vy musíte jen dorazit na místo, odvést skvělou práci a odnést si vydělané peníze. Jistota platby, flexibilní možnosti, nejlepší projekty. We get it. IT contracting s HAYS.